Chtěl jste vidět, jak jsme pučil kamarádovi? Svou motorku? Co? Chtěl jste vidět, jak jsem pučil svou motorku? Jo. Tvůj příjezd po schodech dolů byl jako celkem trafnej, teda. Jako ne, jenom že to bylo po schodech dolů, a ještě k tomu pomalý. Případně nevím, jestli to dělají tamhle, ale... Ono možná platí i tady, hele, koukám, že červená znamená jedna strana a modrá druhá strana, no. No, když na to koukáš, tak kolem jedné barvy vždycky jezdí jenom na jednu stranu.